si zahrajeme. Zkuste se tipnout. Roblox. Jo. Kitty, jo. Co si zahrajeme? Minule jsme hráli s Kovka, nedohráli jsme ji. Takže teďko my určitě dohrajeme. Na 100% lidičky. A když uslyšíte nějaké zvuky, tak je ignorujte. Já jsem barevný. Jo. Dejte like, odběr se přijďte zvoneček a napište do komentářů. Jestli já nevím. Prostě tam něco napište. No. Už vím. Napište tam, jestli se vám toto video líbí. A za chvilku vyjdu nový merch. Co vyrobím. Na co vám bude líbit, ne? Kecám, já nebudu mít nikdy merch, až budu velký. No, tak to budu mít merch. Až budu velký, tak budu tiktoker. A youtuber je tak dobrý. A budu většinou natáčet TikTok. No. A jestli chcete, tak můžu, já nevím kdykoliv můžu natáčet reakce na Fyziho. Ne reakce na Boukala. Teda napište mi dolů do komentářů, na jakého youtubera mám dělat na reakce. OK, jo. A dejte mi prosím odběr. A budete mě sdívat, aby se mě hodil odběratel. Ne, to tam. Já se blížím 30 odběratelů, já se tak těším. Protože já vím, že mě máte rádi, že mi dáváte odběratele, že prostě to no. No tak lidičky to. Tak jdeme na to lidi, jo. Koukejte, já jsem ten barevný. Jo a jsem teďko před 20 minutama natáčím. Nová mapa lidičky. Koukejte, tak prosím, tu klouzačku. Ne! Tak doufám, že budu secret. Tak prosím, mapa. Ne, jo, ne, nebudu hrát. Tak, yes. No, tak jsem zdravý. Jo, tak to máš a mám velkou šanci, vidíte? Fakt velkou. Tak, teď jsem prostě, prosím, tam musím mít. Já sledujte mě i na TikToku. Jo, jsem to já, lidi! Jo, jsem to já! Jo! Na potřetí jsem tam, na druhý jsem to byl já, jo! Yes, a sledujte mě na TikToku, jo? Tak jsem chtěl vyčítat. Stůj, ty vole. Tam. Jak to dělá pro ten na Seekera? Jak to, ty vole? Jak to? To teda... Prosím tě, ty Seeker.
pak musíme pak čo bracho? Fuj, bracho. Tak kde jsou? Už to bude, vědě, už to bude. Už to bude, bum, konečně. Já vím, aby se mohl skovat. No. Už vidím první. Mám. Tady, aby to zakoplo, na mě jdem. No tak. Jo. Dávej, zpomalenej, tak. Zapis. Tak. Kde jste? Tady to musím mít tady takhle. A tady mám něco. Já jsem ten nejlepší sítel. Tady. Oni jsou úplně nubáci. Mám. Ještě někdo. Tady. Tady by mohly být. Tady nejsou. Ne. Tak nahoru. Tak. A jestli vás teď to video baví, tak mi napište do komentářů a já furt budu natáčet tejto Roblox, sakra, čo budu natáčet někdy, ale Roblox jako chvíli. Tak bych natáčet Roblox. Ty kokos. Určitě jsou někde tady. Tady na 100% někde budou. Na dveřích budou. Tak to nebyly. Poradte mi, kde by mohly být. Protože tady like a já vím, kde by pak mohly být.
Tak dejte like. Tak hledám. Pronajmu. Už asi vím, kde tuto. Tady taky ne. Ty kokos tady. Tady na pomoci. Ne, já si myslím, že to jsou lidi. Tak, tady taky nejsou. Vidičky. Promiňte, já to budu muset ukončit. Tak zatím čus. Dejte like, odběr, zapněte zvoneček. Čau.